130 vtrhla v roce 1975 na okruhy a v roce 1976 do rally. Písmena RS jsou zkratkou spojení Rally Sport a právě velká jména české rally s ní dobyla velké úspěchy. Společně na mezinárodní scéně statečně čelili 911kám, pravidelně vyhrávali své třídy a na Monte v roce 1977 skončili senzačně 12. absolutně. Podobně úspěšné bylo tohle kupátko i na okruzích. V roce 1981 získalo titul mistra Evropy značek. Jízda v něm je zážitek. Je to ryzí sporták, hlučný a intenzivní. Proti sériovému R-ku má hliníkovou karoserii, přepracované zadní zavěšení a motor vyladěný na 140 koní. Celé auto má něco málo přes 800 kg. Krásně se vede bokem a má překvapivou trakci. Proč jste si tohleto auto koupil? No, protože to byla legenda. Já jsem kdysi před mnoha lety, když mě bylo málo, tak jsem jezdil automobilové soutěže, ne s tímhle autem, k tomuhle autu jsem si nikdy nepomohl a možná, že právě proto po letech, když bylo k mání, tak z nostalgie a tak dál. A navíc je to kousek, který opravdu za to stojí. Takže vás řízení tohleto auta baví? Určitě. Co vás na něm baví nejvíc? Na tom, že to auto poslouchá. To auto se dobře drží silně.